Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, tentokrát další díl minisérie přístroje, který používám každý den nebo skoro každý den. A tentokrát to budou hlasový komunikátory od Google, ať už v tomhletom provedení Mini, anebo v tomhletom provedení Google Nest. Ono to umí spoustu věcí třeba vyzkoušíte a pak je nepoužíváte, takže vlastně smyslem tohohle videa je si říct, co třeba za necelý 2 roky používání nakonec z toho využívám. Takže pojďte se podívat na tohle video. Že hlasový asistent vznikl kolem roku 2016. Tady vidíte od Google. Má několik různých modelů. To, co teďka používám já, je tenhle ten Nest Hub 2, případně tenhle ten Mini Hub. Každý má, řekněme, svoje použití. Tenhle ten nemá žádný displej, má tam stavové ikony akorát, zesilování, zeslabování, reproduktor. A tenhle ten s tím displejem, který taky není drahý, to si za chvilku řekneme, tak má samozřejmě displej dotekový, má tady nějaký pohybový senzor. A zkrátka už je takový vymazlenější, i na těch fotkách dole konec konců vidíte, že už toho umí mnohem víc. Říkat tomu vyloženě asi hlasový asistent není úplně přesný, protože když už má i jakoby obrazové informace, tak je to spíš nějaký takový virtuální asistent. Vy samozřejmě víte, že to je připojený někde v domácnosti a možná máte takový ten pocit z toho, co spousta lidí tehdy, že vás to bude odposlouchávat, protože ten mikrofon je tam zapnutý pořád a je to pravda a že někde asi budou sledovat, co si večer vykládáte. Já s tím jako pocitem jako netrpím, je mi to vlastně asi jako jedno, nemyslím si, že bych dělal něco divného, spíš asi ani moc nemluvím, možná by byli spíš zmateni, že moc nemluvím. Takže když se na to podíváme, tak co by to mělo umět, ovládat všechno možné, prostě chytrou domácnost doma, nastavování různých upomínek, seznamů schůzek, dobře, hledání informací na internetu, takže klasika, zeptat se na něco, on vám odpoví, přehrávání YouTube, Netflixu, fotorámeček, to máte, že tady potom běží nějaké fotografie, které jsou potom spárované s Google Foto, což je bomba, protože si pak fakt můžete vybrat třeba nějaký obličej, který chcete, aby se tam pořád ukazoval, takže tam pak můžete mít třeba jeho rodinné fotky, což mně přijde jako zajímavý. A má to i nějakou jakoby část zábavy, kdy tam vlastně můžete se, mu říct, řekni mě vtip nebo nějakou slovní hru a on je schopný to s váma, nebo zajímavost a on je s váma to schopný hrát. To všechno zní super, samozřejmě i po těch, řekněme, 7 letech je to pořád jenom v angličtině plus v dalších jazycích, nečeských, takže vlastně vyloženě Čech si to neužije. Vás možná zajímá spíš jiná věc, k čemu to já teda používám, protože to je přesně to, co mě tehdy zajímalo, když to budu nějakou dobu používat, řekněme, že to používám rok a půl, tak po roce a půl, k čemu vlastně to nakonec zjistím, jestli si mě to jakoby hodí nebo nehodí. No tak samozřejmě v tomhle tom provedení, kdy to má ten displej, tak se mi líbí, že tam ten fotorámeček funguje to úplně klasicky, když nafotíte nové fotky, nahrajou se vám do cloudu, tak když splňují tu podmínku, že je to třeba ta rodina, tak se vám tam ukazují samozřejmě hnedka i ty nové fotky, což je samozřejmě super, jo. Takže teoreticky, kdybyste to koupili nějakým třeba rodičům nebo nějakým, jo, někomu takhle a dali mu to tam nastavili, tak ty vaše další fotky nebo třeba vnoučat, který budete fotit, tak se tam budou automaticky jim zobrazovat, což mi přijde samozřejmě pěkný, jako no. Přehrávání hudby, to je pro mě strašně návyková věc, že jsem samozřejmě člověk, který si pamatuje zhánění kazet a všeho možného přehrávání kazet, tak přehrávání hudby jenom tím, že mu řeknu, že má něco přehrát, a já teďka ten příkaz nechci říkat, protože on mě teďka bude poslouchat a chtěl by to pustit, tak je super, že to takhle můžete říct a on vám to přehraje. Já jsem udělal věc, kterou bych třeba si jako ještě před pár lety si řekl, že je prostě jako nesmyslný nebo divný, ale mám ten Google Mini v koupelně, takže vlastně když jsem v koupelně, tak prostě přijdu do koupelny a řeknu, jo, zahraj mě tady tuto kapelu, nebo zahraj mě poslední album této kapely, nebo poslední single tady tohle, nebo zahraj mi můj playlist. A to je suprový. Tohle to je fakt jako, že tam přijdete a řeknete, a ono to hraje, to je paráda. Ovládání světel, tak jo, to je druhá věc, která mě přijde strašně sympatická, že přijdete, řeknete název světla, ať se rozsvítí. Chcete to stlumit, tak mu řeknete, dej to na 20% a on vám to dá na 20%. Řekněte, zhasni všechny světla, tak zhasne v celém bytě všechny světla. Tak to se mi samozřejmě taky jakoby strašně líbí. Stejně tak můžete, pokud máte barevné světla, jakože používal ten Philipsu, tak ten má barevné světla třeba taky, takže tam pak můžete si nastavit v celém bytě v podstatě jednoduchým povolem stejnou barvu.
ovládání vysavače, tak to je už takový bonus navíc, že mu řeknete, ať pustí vysavač a on prostě pustí vysavač, tak proč ne, je to všechno propojený. Není to zase dneska už žádná věda. Takže tyhle ty věci, které tady jsou napsané vlevo, tak používám prostě nejčastěji. Na počasí se jako nějak jako nedívám. Ještě bych měl zmínit, že tam byly ty rutiny. Rutina je dobrá věc v tom, že vy přijdete třeba domů z práce, řeknete mu ahoj Google, jsem doma. A on potom spustí nějaké rutiny, jakože pustí písničku, rozsvítí třeba někde světlo a naopak, jo, řeknete mu, že jdete do práce, tak on všechno vypne, jo. To mně přijde zase, že si ty rutiny můžete i nějakým způsobem nastavit, takový šablony, prostě makra, takže to mně přijde jakoby pěkný. Tak. Cena, vidíte, tohohle asistenta není vůbec drahá, ale je to celkem předražený. Já to kupoval někde za 12 stovek, mám pocit, že to bylo originálky CZ. A teď, když se na to podíváte za 13 stovek, je tohleto fakt věc, která to houpí jako opravdu hodně. Ty malý, ten mini stojí asi kolem 7 stovek, ale už bych ten malý nekupoval, koupil bych rovno tady tenhle ten větší. Tohle to mě přijde za ty peníze už jakoby skvělá věc. Pokud by byla výhody, tak ano, cena mě přijde úplně perfektní. Hlasové ovládání, tak jasně je to hlasový asistent, takže ovládáte hlasem. Velmi dobrá kompatibilita, ano, zapojíte tam do toho systému téměř cokoliv. Funkce fotorámeček se mně líbí, samozřejmě vám tam může dávat v obrázky nějaký jeho, prostě nějaký ilustrační, ale strašně se mně líbí právě ta možnost, že to pouští z Google fotek ty fotky. Slušný reprák, hraje to celkem fakt jako dobře. Ty rutiny, jak jsem zmínil, že si to můžete naplánovat, si tam dát nějakou posloupnost kroků, co to má třeba udělat, takže vy mu tam řeknete název ty rutiny a on vám potom udělá tu sérii těch věcí, co je potřeba. Ještě tam kontrola spánku, to jsem nějak nezmiňoval, je to taková prostě spíš vychytávka navíc, kterou má tady tato verze 2, že jak je tam ten dotykový senzor, ten pohybový, senzor, tak on jakoby sleduje váš pohyb v noci. Není to samozřejmě úplně nějak dokonalý, určitě nějaký Apple Watch to umí líp, ale je to takový zajímavý, plus ještě jak to má ten mikrofon, tak je vám potom schopný udělat schéma, jak teda v noci třeba chrápete, mluvíte, převalujete se, takže je to taková zajímavá věc, taková spíš samozřejmě jako zajímavost. No. Určitě největší nevýhoda je, že tam mu chybí čeština i že po těch 6 letech, kdy tohle to všechno po 6-7 letech existuje, tak se to nedá ovládat česky. Naučíte se samozřejmě nějaký fráze a nebudu teďka říkat, že to je super, že se můžete naučit jakoby pár frází, protože to super není. Určitě bych byl rád, kdyby to šlo ovládat celý česky. Každopádně ne vždycky mi to rozumí správně. Takže takový to, jak přijdete do koupelny a chcete přehrát nějakou kapelu a on vám pustí jinou, tak to řeknete znovu, on vám pustí zase jinou, tak to asi není úplně super. Na druhou stranu, jasně, ty běžní kapely, které jsou známý, tak to pobere úplně normálně. Nějaký výrobky se nepřipojí, tak to je asi jasný, že kompatibilita není úplně 100% a nelze nainstalovat každou aplikaci. Ono se tam dá něco jakoby doinstalovat, ale na druhou stranu není to braný, že to je jakoby plnohodnotný Android, takže on to není vlastně jakoby Android vevnitř nahraný, takže si tam nemůžete nahrávat kopec aplikací a používat to potom, řekněme, jako tablet. Jo? Ale to není myšlený, na druhou stranu ta cena, kterou to stojí, je skvělá i tak. Tak. To je ono, co jsem vám chtěl ukázat. A myslím si, že tahle ta věc je fakt jako dobrá. A pokud nejste jako úplně paranoidní, že vás budou poslouchat někde v Americe, o čem si doma vykládáte, tak bych to určitě zvážil a minimálně vyzkoušel. Jo? Tak to je můj postřeh. Nemůžu vás nutit a nechci vás nutit. Mějte se hezky a zase někdy. Nashledanou.